Čau, kmňouky na zdraví lidi, zdraví vás Inadeb a vítám vás u betu 25. výročí na herní sérii Resident Evil. Opět se podíváme do toho tajemství, jak to celý vůbec s tím T-Virem a později G-Virem začalo. A máme tady dneska třetí díl Město mrtvých, o to tady dneska půjde. Posledně jsme si viděli s Rebekou a s druhým týmem Star, zde byl David, což to jediný přežil, pak tam ještě byl John, Steve a Karen. Pak to teda zase vybouchli, tu laboratoř, tom Kalibankov, a zase to, jak jsem říkal na konci minulého dílu, vypadalo, že už je konec. Jenomže opět zase znova probíhá stavba další Umbrella. A ježiši, máme to tady zase, jak jsem říkal, bude to zkrátka furt dokola. Zatímco se Star zase přesouvají někam jinam, do Rakouska, kde se právě tvoří ta nová laboratoř, kde to tam mají nějak tak celý prostě zorganizovaný Umbrella, tak do Rakunu míří nová posa Leona S. Kennedy. Já nevím, jestli je to Leon Kennedy nebo Leon S. Kennedy. Já říkám Leon S. Kennedy, ale vlastně je to jedna ta samá postava, obě dvě možnosti jsou přijatelné. No tak prostě Leon jede do toho Raccoon City jako nová posa RPD, tý rakunský policie. A myslím si, že nějak tak unikne tomu ruchu toho velkého města toho New Yorku a že tam bude prostě klid. Jo, že klid se ve chvíli mění a vy už jste, vy co jste slyšeli recenzi na, teda ne recenzi, ale o čem je první díl, o čem je ten druhý, vy co jste viděli to, ten let's play na ten první díl, tak vy už prostě víte, o co tady všechno jde. Při té cestě na stanici RPE naráží na dva lidi a zombie obsa, i když mu to jaksi nedochází, ale mě se mě divně páhne takovou hnilbou, něco je zkrátka v nepořádku, takže mu to fakticky doslova začíná smrdět. Pak teda narazí na tlupu zombie a už mu to nějak dochází celý, co se tady vlastně děje prostě. No, tak jakože spíš začíná, jako neví proč vlastně. Ví, že tam ty zombie z toho je prostě nějak se vyzná v tom, z těch filmů, na který prostě chodil do toho kina na ty úsledky mrtvých a tohle sto. Ale proč? To je teprve ještě pořád ta záda, to ještě není zcela objasněn. No, pro nás už jo, ale pro Leona ještě ne. Tak mě tady zase netajíte zase, jakože to my přece víme, ne? No my to víme, ale on to ještě jakoby neví. A Leon není jediný, kdo míří do města z nějakého důvodu. Do města taky míří Claire Redfield. Tyjo, dobrý, už jsem myslel, že řeknu zase, že to nějak skolil, že místo Claire řeknu Krém, nebo nějaký kreon, nebo to je nějaký francouzský slovo, teď já nevím, ale že to neskupuji jako posledně, když jsem prostě říkal, o čem jde v nějakým díle Resident Evil a místo Claire jsem řekla krél, no to nic. Tam jíře do města, aby tam našel prostě svého bráchu Chrise. Ano, Chris Redfield a Claire Redfield, a ty jsou od sebe, snad víme ještě, jak se kdo jmenuje, ne? Dobrý. A ta taky zjišťuje, že něco celý nějaký opušen, že nikde ani noha. A pak jí teda v nějaké restauraci nějak napadne zombický kuchař, všichni tam oflíčí a pak se teda setká s Leonem a nějak se snaží prostě dojet na tu stanici RPD, že by to mělo být víc bezpečno. Jo, že pak se to prostě nějak zataracní, nehoda s tahačem, tím pádem se teda jejich cesty zase opět rozejdou. Ale osud si rád pohrává s osudama lidí a tím, jak to celý dopadá, tak se pak zase setkají samozřejmě. To není jako, že se jenom setkali, pak se zase rozešli a konec. To je jako, že nějaká celebrita během jednoho měsíce stíhla kolečko z seznámení, sňatek, teda zasnoubení, svatba, rozvod. Tak takhle rychle jakože. Kdybych měl prskat jako lama, tak si tu kameru tady před sebou poprskám ještě. Jak jsem z toho vyprskla. Jak jsem říkala, Claire má teda počkat na té policejní stanici. No. Ale zase, pak se to celý nějak změní a na scéně se objevuje Ada Wong, což je nějaká tajná agentka, která má od Bertolucciho zjistit nějaký ty informace o tom G-Viru. To je ta Japonka v těch červených šatech. To prostě vy, co se pohybujete v Resident Evil nějakou delší, tak snad víte, kde je Ada Wong. Jako možná nevíte. Ale určitě víte, kdo je ta Japonka v těch červených šatech, no tak to je Ada Wong ta Astrán Bochechule. Proč pořád říkám poslední dvou Astrán Bochechule? Teď ani pořád nevím, co to je, tak proč to říkám? Prostě mrcha nejspíš. Nejspíš?
Je to mrcha nebo ne? Tak budeme přemýšlet, jestli je to mrcha nebo ne. To pak se zjistíme, jestli je to mrcha nebo ne. Zatím to jenom takový spekulace, že spekuluju, že je to nejspíš nějaká mrcha. Tečka. Zatím nevíme, jsou to spekulace, chápete? Spekulace. Leon mezi tím dorazí na tu stanici RPD. A je tam takový pusto, ale žádný známky poboji tam nejsou. Pozice v té stanici narazí na toho zraněného policistu, což je... Počkej, tak se jmenoval sakra? Jo, Branagh. No, nějak se to, já přemýšlím, jak to dočne. No, Branagh, ten to prostě vysvětlí, co se to tady celý všechno děje. Že u nich ten virus a tohle z toho. A pak mu to právě ťukne, proč tam byly ty zombici a k čemu to vlastně celý... Jak tomu vůbec došlo. Ve stanici je někde pod zem schovaná Sherry, což je dcera, aby jsme to pochopili. Nějaké těch dvou, co vymyslí prostě ten virus celý zase opět. Na to tam pak Claire narazí, že je tam schovaná a prý, že tam má nějaký monstrum. Ano, pan X. Já vím, teď to tady zase tam nejspíš tak z rukávu, ale vy zase nevíte, co je. Kolohnát, holohlavej. Několik metrů do večky v tom kabátu v klobouku, to je pan X, co tam chodí ten syn po tom baráku. Říkám, to pak uvidíte v té hře, pokud nějaký nejasnosti jsou teď, tak si to pak v té hře hned objasním. A našel jsem super stránky na stylování. Takže je tady šance, že možná i Resident Evil Zero a možná i tu čtyřku stánu v pohodě, aniž bych to musel kupovat. Jo, to se musí šikovně, bez peněz a ještě celý, co ne? Nejlépe. Jo, počkat, teď si to musím nějak sezmívat. Pak teda zase začne to hledání, že Leon teda hledá Claire. A přitom, když hledá Claire, tak místo toho narazí na Adu Wong. A takže prý musí najít to, nějaký ty informace, a najít toho Bertolucci, že se tam někdo schovává. Jenomže Bertolucci ten stejně, i kdyby něco od Živeru věděl, jim nic nechce říct. A hlavně proto to ani nechce říct, ale to, že je tam Leon a že je to policajt právě, no. A debilosti si mohla zastřelit. A to se jí zase nechce, protože by si ještě mohl nějak hodit. Tak by ho ještě mohla využít, nebudeme střílet hned a dělat ukvapený závěry. Pak v tom podzemí Claire narazí na náčelníka Ironse. A ten si myslí, že je to nějaká špionka té Umbrelly. Takže mě jí zase chce opět zabít, že co na mě tady hraje ženská, vím, že tě poslali a ty jen si krávě. Já může boje, si vůbec nemám zočinění. Ale prosím vás, pane, já tady jenom hledám svýho bratra, prosím, a pak nekecej, co ti to tam povídali, aby si tu svoji nasvědčenou hřeš a to máme skrku a tě můžu odkrádlovat. Jo, takhle asi nějak taková mi inscenace proběhla. A zase nebudu to jen v obsah tady říkat celý, to se musíte pak zase kvůli na ten let's play, aby se na to odkrylo zase další ta část. A aby se na to skládáčka ty zády dává pomalu a jistě dohromady. A protože je tam v tom pořadu nějaký RE3, což je konkurence toho G-Wideu a ty monstra potřebují víc jídla. A pokud trpíte arachnofobí, nechtějte ani vědět, co to je. A všichni moc dobře ví, co je arachnofobie, strach z pavouku. A co pas těch malých? Tuto jsou ty mega velký, co by se mi nejspíš nevešli ani do baráku. No řekněme, že já nohy ruce tak můžu, tak asi takhle širokýho pavouka, takhle se nějak na moře, no, asi takhle si to nějak představte. Někdy se vyznám v něčem. A nejsem tak šikovná, abych si svedla sem nějak počítačové dát velkýho pavouka, to zase tak šikovná nejsem, jo. Tak abyste si nemysleli, že jo, měl jsem bam pustí pavouka velkýho a to bude psina. Jo, já bych si to taky takhle pěkně představoval. A bohužel zase jenom slovně nějak představit si. A jak víme, známe Hobita, jak vypadají takový velký pavouci. A už jsme na něj v prvním díle Resident Evil narazili v Let's Play. Teď já jenom koukám, kolik tam toho ještě je. Ne, co to bylo, kolik tam toho ještě je, abych věděla, jak dlouho mám ještě mluvit. Je toho tady fakt dost. Pod tou továrnou je teda laboratoř. Jestli jsem říkala, to už nevím, a je tam zkrátka laboratoř. Kde Ada s Leonem naráží na toho reportéra. Ten jenomže nějak umírá, protože ho prostě nějak něco nejspíš možná probodlo, nebo já nevím, co už pořádně. A vzhledem k tomu, že nezavřou ten poklop, když tam lezli, tak vypustí na poruch nějakou další sůru. Zatím pořádně neví, co to je, ale už jim to zase začne nějak šrotovat, že jsme tady zase něco podělali. Zase, když se daří, tak se daří ironicky. Jo, jako je u mě to prokletě, jak má začnu něco kazit, to jste sami viděli v Crashovi, Bandicootovi, že jsem prostě začal chcípat najednou. A furt jako.
Takže tady to bude taky takový začarovaný případ. A ta studa ještě vyleze z Bertolu, že jo? Co? Já vím, teď je to nějaký zamotaný, já se tomu se namotám, protože tu teď byl fakt hrozně komplikovaný, prostě nehrázný. No z Bertolu, že jo, vyleze ta studa, ta ho nejspíš zabila a pak to vyleze na povrch. No dobrý, dobrý, už jsem doma, už chápu. Tak se tam chápete potom i mě, když chápu já, ne? Říkám, nebudu to říkat znova, vrťte si to, nemůže to být zase 20 minut, ale co se možná stane. V kanálech se teda objevuje ten RE3, ten pavu. Co se vlastně hodí Claire, když se jí pokouší zabít Irons? Jakmile teda RE3 z Ironce zabije, pokouší se z Sherry dostat ven z té laboratoře, z toho podzemí. Počkat, mám továrna laboratoř podzemí, takhle to jde, ne? Pod sebou. A chtějí jste zmizet podzemí. Co RPD? Protože tam si pamatuju nějaký ten podzemní vlak. Prostě nějaký doly. Snad víme, jak jsou ty doly, jak tam mezi ty hornicí s těma vláčkama. Co to bylo tady? Tohle co? Vláčka to je jako... Prej, jaký vlak tady? No ten, co tady je s těmi? Víte co? A pak Ježíš roní krev po každé, když lžeš. No nic dál. Jenomže v čističce. V tom podzemí je moc silný proud, takže otáhne Claire od Charity, to zase vypadá, jako by to nenavazoval, říkám, to si musí nějak člověk sesumírovat. Chtějí utéct podzemí byla čistička, lezli do čističky, aby se nějak mohli někam přešoupnout. A ten proudí se někam do prčic. Ale není to tak těžký pochopit. Jenom člověk musí mít za ušima prostě, se to nějak sesumírovat v hlavě. Já bych určitě to lepší pro někoho, kdo tu knihu čet, než pro někoho, kdo ji nečetá, ještě se ke všemu vůbec nepohybuje v Resident Evil. Takže říkám. A to vám pak dojde všem v tom let's play, jak to celý bylo, a pak si budete říkat, jo, aha, to už vím, o co jde z té knihy. Tak teda, Leon taky narazí v těch stokách na Annette Birkin, což je matka té Sherry. Ten musí zachránit Adu, po které vystřelí Annette. Jo. Ada se zase domnívá, že něco odžívají, což teda samozřejmě ví, když na tom celém maká na té mrše. Počkej, na jaké mrše? Jako Nádě, to je ta mrcha? No dobře, řekli jsme, že je to mrcha, ale to ještě pořád ještě nevíme. No jasně, ona ta Annette chtěla konkurovat tomu svýho manželovi Williamovi Birkinovi. Ten, on udělal T-virus a ona právě chtěla konkurovat tím G-virusem. Ježišmane, já si se budu více narovnávat, tak se za chvíli ani nevejdu do kamery. Ne na šířku, na vejšku, prosím vás, jo? Co pan váží metrák? Ne. Nebudeme se zdržovat o toho, u toho, kdo jak váží a zase půjdeme dál, moc se zdržuješ a kecáš okolo jako vždycky. A vzhledem k tomu, jak chtěl Leon zachránit Adu, tak je teda logicky postřelený. Ada teda pronásuje Annette z té čističky. Claire se zatím nějak dostane z té čističky k Leonovi. Já vím, je to hrozně zamotaný, já vím. Ale jednoduše nic to nejde. To by tam pak zase něco chybělo. Hele, mě trvalo třeba dlouho, než jsem pochopil konečně kompletní příběh návratu do budoucnosti. A taky mi to pak došlo. Tak vám to taky snad pak dojde, ne? Potom, co uvidíte ten díl. Říkám, nebudu to řešit, budu jenom doufat, že to všichni chápete, a kdyby ne, tak to stejně pochopíte pak. Tak to řešit. Jo, Leon s Adou, když se pak teda zase setkají, míří tou podzemí. Míří, počkat, podzemí jednotku do podzem? Vážně, to tam je. Ne, přepravní jednotku do podzem, já si říkám podzemní jednotku do podzem. Já můžu podzemní jednotku mířit do podzem, když by podzemní jednotka přece v tom podzemí už byla, ne? Jo. Sherry se opět setkává s Claire. A chtějí do podzem, kde mají najít tu její matku, tu Annette, která chce to vyhodit do povětří, aby se zbavila těch vzorků G-Viru. Takže zase bomba, bombička na cestě a teď zase jak mi zje 20, zase vybuchování. Teďko zase, na začátku se vojnovou a teďko zase vybuchujou. Teď je to furt dokola to samý. Prej tak ženě, že poslední laboratoř vybuchlo to tam a je to, proč to tady pokecáváš? Přálo to tady nejde o nějaký výbuch zatracený. Může to taky trvat fialky dynamitem, to by se taky dobře vybouchlo. Jako pic a fialky letí do povětří. Jo, fakt divný název filmu. A vůbec o to v tom nejde. Po nějaký fialky. A to pro mě napadlo, že do záhonu dají dynamit. No, ty jsem vám řekla do záhonu.
Ne, matka je na to letěla, tak Mišáčku. Prej, neříkej mi před žárky Mišáčku. Ježišmarja ženská, kam to zase lezeš? Jo, chci to udělat vtipně, a pak se zdržu. To je moje prochvětí. Monstrum v té přepravní jednoce, co se tam zase opět objeví, nakazí Adu. Zase je tu někdo nakažený. Leon teda chce najít lék, jenomže pak narazí zase na Anet, která je už jaksi krapet šílená. To je blbý, že chodím do třídy s... Sakra. Že chodím do třídy s Anet a tady říkám, že je šílená. Myslím to v té knize zase opět, aby se tady někdo náhodou nalej, že ano, co? Jo, šílená psycho, nůž! Prej, Lízo, řeznický nůž, nůž. Ježišmarja, může si myslím se už přestat, to už je dneska potřetně. Během chvíle. Jo, ta má totiž všechny zašpehy na brej, ta se totiž úplně pomátla. A nejhorší je, že už se to začíná všechno rozpadat, ta bomba už pracuje, barák pracuje, už se to chystá k tomu výbuchu. Ty se tady zase třesuje blázen. Že bomba, bomba lidi, co kde, my máme v baraku bombu, že z toho tak šílí asi. Na druhé straně, kde je právě u té čističky Claire s Sherry, tak se tomu mluví plán X, ten kolonát, jak jsem říkal. A je medailonek, co má Sherry a je naplněný G-Layrem, tak je naštěstí zachránit, že on právě po tom G-Layrusu se Sherry neměl vůbec co společného. Proto za ní šel kvůli tomu medailonku a G-Layru v něm. A jde si se zraněná, ale zjišťuje, že teda zjistila, že Birkin je přenašec a řekneš to teda Leonovi, že můžou zmizet tou podzemní dráhou? Jo, je to tam, já se jenom kontroluju. Já tam nekoukám, jenom si tu kontroluju. Abych všechno totiž řekla. Jo, a jde fakt záhra, Hanně opět zmizí. Zase všechno vypadá, že je v cajku. Jo, že to by se tam zase nesměl objevit nějaký šílenec, nějaký monstrum v tom vlaku. Takže ještě není se všem dům konec. Takže jak pa se jim to pojelo, podaří jim se dostat ještě předtím, než to vybuchne. A co pa bomba, ty jsou tady dvě věci, monstrum a bomba, tak stihnou to, nebo ne, řekám to se dozvíte, až v Let's Play na hru Resident Evil 2. A od toho obsahu by to bylo teďko tak všechno, z třetího dílu Resident Evil, město mrtvých, takže nazdar, uvidíme se zase příště.